Ondro, jak bys hodnotil dnešní utkání? Odehrál si druhý poločas jako kapitán. Jak jsi viděl ten zápas? A zejména tedy druhý poločas. Jaké je tvé hodnocení? No, tak je to začátek přípravy, tak nebyla to žádná velká fotbalová kvalita. Je to, jak už říkám, začátek. Teprve se sehráváme. Jsme trochu v únavě, takže nevím, klasický přípravný utkání. Jak se bránil obrovitého Žondru? No, tak nepříjemný samozřejmě svýma fyzickýma parametrama. Ta únava, ty jsi zmínil, cítíte hodně i v nohách? Tak není to nic extrémního, samozřejmě trochu unavený jsme, ale je to příprava, no tak, aby jsme nebyli. Trenér tvrdil, že máte za sebou nejnáročnější týden vůbec celého fotbalového roku. Viděl jsi to podobně? Bylo to hodně náročný? No tak jestli to bylo nejnáročnější, tak je to dobrý, že už budeme jenom zvolňovat, ale jo, cítím samozřejmě, bylo to náročný. A teď před vámi více zápasů, vítáš to, že teď už ten tréninkový program bude více proložen zápasy? No samozřejmě, pro každého hráče asi lepší, když hraje, než když jenom trénuje. Luděk Klusáček má za sebou zápasovou premiéru na lavičce FC Vysočina, zároveň šlo o první duel v rámci zimní přípravy, tak jaké je vaše hodnocení tohoto duelu? Já si myslím, že ten zápas splnil očekávání z hlediska toho kondičního, bylo to vlastně na závěr našeho soustředění tady, takže z tohohle hlediska ten zápas svůj účel splnil, z hlediska toho fotbalového, tak tam bylo hodně nedostatků, ale to vyplývá jednak z té zátěže a jednak z toho, že řada hráčů spolu hraje poprvé a ty sestavy se točí, takže tam ještě máme dost práce. Lze hovořit o tom, který poločas byl z vašeho pohledu lepší nebo horší? Myslel jsem, že bude trošku lepší druhý poločas, ale vzhledem spíš jakoby k sestavě soupeře, ale bylo to vyrovnaný. Yes. Jaký je program před týmem teď v nadcházejícím týdnu? Ještě pokračujeme trošku v té kondici, když malinko intenzita už půjde, nebo intenzita půjde nahoru, půjde dolů objem a čekají nás dvě přípravné utkání, tak na to se těšíme, protože ty zápasy vlastně ukazují tu pravou tvář každého hráče. Z těch hráčů, který dnes nebyli k dispozici, je možné počítat s někým, že by nastoupil třeba proti Brnu, ať už Kučera, Marcin nebo další? Kučera určitě ne, Marcin to je otazník. Kubista asi pravděpodobně též, ne? Kubista uvidíme, tam je to otázka, tam možná jo, možná ne, tam je to otazník. Děkuji, možná ještě porovnání soupeřů s Nojmo, vlastně druholigový soupeř, ale loni první liga, jak se vám jevil? Musím říct, že mě mile překvapili, protože možná v některých fázích byli lepší než my. Ještě možná závěrečná otázka, počasí, nic moc leto v lednu je tradiční, ono mohlo taky sněžit, tak těšíte se z tohohle ohledu třeba na to soustředění daleko víc? Do tepla se těšíme, nicméně celý týden to počasí bylo velmi příjemný a to nám vlastně i nahrálo, že jsme mohli udělat ty tréninky relativně v klidu.